Tak krásné dobré ráno. Bratr kazatel Petr Bača mi sebral úvodní veršek mému kázání. Bratr Martin Husár mi sebral úvod k úvodním veršům mého kázání. Já jsem opravdu upřímně vděčný za možnost vám dnes posloužit neomylným, bezchybným, neměným slovem Božím. Jak je dobré být na tomto místě. Jak vděční jsme za Jablonecký sbor, věřím nejenom já, ale každý jeden z vás, ať už jste místními nebo hosty. Jak vděční jsme za bratra Ludvíka Tvrdého. Já jsem velice vděčný za to, že když my mezi kazateli máme dobrou tradici nekázat déle než kazatele místního sboru, že jsem našel asi 2,5hodinové kázání bratra Ludvíka. A že toho dnešního rána i tuto tradici dodržím, nebude to 2,5hodinové. Jak jsme vděční za bratra Martina Husára za jeho pohostinnost. A já jsem chtěl zmínit i bratra Šolce. A já jsem vyrůstal v pražském sboru pod jeho kazatelnou. A ano, bratr Šolc nás brával na školu svatosti do Janova nad Nisou. A já jsem velice vděčný za to, že jsem mohl mít ve svém životě nejenom někoho, kdo mluvil o svatosti, ale někoho, kdo byl příkladem svatosti. Bratr Karel Hýsek by byl dalším jedinečným příkladem nejenom svatosti, trpělivosti, lásky, moudrosti. A tak je to pro mě ohromným požehnáním být tady s vámi dnešního rána. A jak říkal bratr Martin, po 30 letech se sem vrátit i se svým synem. A jsem ohromně vděčný za to, co Pán Bůh dělá v našich životech. Tak doufám, že si Pán Bůh použije dnešní ráno pro svoji slávu a pro naši proměnu kázání z Božího slova. To téma, které mě bylo uděleno, přiděleno na dnešní ráno, je téma vítězství nad hříchem. A text, ve kterém se dnes ráno zdržíme, ohřejeme na malinkou chvilku, je velice prostý, je velice krátký, ale je velice důležitý. Je z 1. listu Tesalonickým z 3. kapitoly. Pardon, ze 4. kapitoly. Je to jenom první část 3. verše. Ale i tak já bych vás poprosil, abychom z úcty, kterou máme k Božímu slovu, povstali. Tak jak zazní jenom několik slov úvodem. 1. list Tesalonickým, 4. kapitola, 3. verš. Neboť toto je vůle Boží, vaše posvěcení. Pane Bože, Otče náš, my ti děkujeme za tvé slovo, které je neomylné, které je bezchybné a které je neměnné. Děkujeme, že i dnešního rána můžeme velice jasně vidět, jaká je tvá vůle pro člověka, kterého ty jsi stvořil, obzvláště pro ty, které jsi také zachránil a vykoupil z hříchu. Bože, prosíme tě o to, aby jsi nám dal otevřené uši k slyšení, prosíme tě o to, aby jsi nám dal otevřená srdce k poznání a vnímání a porozumění tvému slovu. Bože, prosíme tě o to, aby ti lidé, kteří jsou na tomto místě, kteří jsou znovu zrozeni, aby si jim dával i nadále posvěcování a vítězství nad hříchem v jejich životech. Bože, prosíme tě za ty, kteří jsou mezi námi a nejsou znovu zrozenými. Ať už to vědí, že nejsou znovu zrození, anebo si nalhávají, že znovu zrození jsou, protože byli pokřtěni, protože jsou součástí nějakého sboru, protože vyrůstali v křesťanské rodině, ale ty jsi je nikdy neusvědčil z jejich hříchu. Bože, prosíme tě, jestli je zde někdo v sebeklamu, aby i jim si otevřel dnešního rána jejich duchovní zrak, aby oni mohli poznat Pána Ježíše Krista jako mocného spasitele a vykupitele z hříchu. Bože, prosíme tě o to, aby jsi se oslavil dnešního rána, dal nám sílu a soustředěnost k slyšení tvého slova. Pomož mi se pohybovat skrz ten text, který mám připravený svižně, tak aby to bylo k pozbuzení a k růstu tvé církve, ne k její únavě. Prosím tě o to, aby jsi mi pomohl nestát ve výhledu na Pána Ježíše Krista, ale abychom dnešního rána mohli oslavit našeho Spasitele, který jediný je schopen a mocen nás vykoupit z našich hříchů. On ať je veleben, on ať je vyvýšen, on ať je oslaven, ať jsme všichni uchváceni a unešeni a potěšeni jím samotným. Děkujeme za to, že si používáš ke své slávě i hliněné nádoby, které jsou hříšné, proto aby tvá svatost mohla být zjevná. Amen. Můžeme se posadit. Trojediný Bůh nemohl svou vůli pro váš život vyjádřit na jasněji, než jak to vyjádřil v tom textu, který jsme před malou chvíli četli. Neboť toto je vůle Boží, vaše posvěcení.
pro ty z vás, kteří jste znovu zrozeni, kteří jste přešli ze smrti do života. A pro ty z vás, kterým Bůh dal tu ohromnou milost, že vám ukázal, že On je skutečně živým a pravým Bohem, že On je stvořitelem nebe a země, že On je, tak jak se modlíval tatínek od bratra kazatele Šolce, bratr kazatel Šolc nejstarší, tak jak já si ho pamatuju, že Bůh je svatý, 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 otec Abrahamův, Izákův i Jákobův. Pro ty z vás, kterým Pán Bůh dal tu jedinečnou milost, že vám ukázal, že On je zákonodárcem a nejenom zákonodárcem, ale také spravedlivým soudcem. A pro ty z vás, kterým Bůh ukázal, jak velikými hříšníky jste, jak moc jste překročili Jeho zákon, jak pyšnými zráci svého stvořitele jste byli, jak moc nemorálními jste byli, jak zvrácenými jste byli, v jak hlubokém otroctví hříchu jste byli, toho dnešního rána platí, neboť toto je vůle Boží, vaše posvěcení. A pro ty z vás, kterým Bůh ve své milosti ukázal, nejenom to, že odplatou za hřích je smrt, věčné odloučení od jeho tváře, protože zajisté hříšnici, jako jste vy a já, nemůžeme nikdy sami ze sebe stát před svatým Bohem, být se svatým Bohem, co společného má svatost s hříšností. Pro ty z vás, kterým Pán Bůh ve své milosti ukázal nejenom to, že odplatou za hřích je smrt a nekonečné odloučení od jeho tváře v pekle, ale kterým také dal poznat, že vaší jedinou nadějí na usmíření s ním svatým Bohem je pouze jedině Pán Ježíš Kristus, který žil dokonale bezhříšný život, který naplnil Boží zákon do té poslední čárky, do té poslední tečky, do toho posledního slova. Vždycky udělal to, co dělat měl. Nikdy neudělal to, co dělat neměl. Nikdy nezřešil myšlenkou, motivem ani skutkem. Vždycky miloval Boha Otce celým svým srdcem, celou svou myslí a celou svou silou. Vždycky dělal to, co dělat měl, se správným motivem pro Boží slávu. Pán Ježíš, který zemřel zástupnou smrtí za vás hříšníky, pokud jste skrze něj usmířeni s Bohem Otcem. Pán Ježíš, který byl třetího dne vzkříšen pro vaše a moje ospravedlnění. Pán Ježíš, který byl po 40 dnech vzat zpět do nebe a dnešního rána vládne s Bohem Otcem, s Bohem Duchem Svatým, z Božího nebeského trůnu, tak jak sedí po pravici Boha Otce. Pro ty z vás, kterým dal dar spásné víry a dar pokání, hlavně pro vás platí dnešního dne, a nejenom dnešního dne, ale po zbytek vašich životů. Neboť toto je vůle Boží, vaše posvěcení. Jinak řečeno, Boží vůlí pro váš život je, abyste vítězili nad hříchem. A dobrá zpráva dnešního rána je, že v Pánu Ježíši Kristu, v moci Ducha Svatého, máme možnost jako znovuzrození lidé vítězit nad hříchem. Ať už je váš hřích, že se hněváte, ať už je váš hřích, že jste pyšnými, ať už je váš hřích, že žijete v nemorálnosti, ať už je váš hřích jakýkoliv, obžerství, pýcha, lež, zápas těla. Ta dobrá zpráva dnešního rána je, ne že ve vaší síle, ne že ve vaší moudrosti, ne že ve vaší zbožnosti, ale díky Pánu Ježíši Kristu, který zlomil pouta hříchu, můžeme vítězit nad hříchem. Boží vůlí pro váš život není, abyste se jako děti Boží dále rochnili v hnoji a blátě hříchu. To není ten důvod, proč vás Pán Ježíš Kristus vykoupil, aby vás poslal zpátky, nebo vás nechal, abyste šli zpátky ke hříchům, z kterých vás vykoupil. Boží vůli je, abyste žili svaté, čisté, oddělené životy pro Boží slávu. Vy jste děti Boží, pokud jste byli znovu zrozenými, a vy máte odrážet Boží charakter. A jaký je Boží charakter? Boží charakter je, že miluje právo a spravedlnost. Boží charakter je, že On je svatým, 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 čistým Bohem. Vy ho máte reflektovat. Vy máte být jako měsíc, který odráží záři slunce. Máte reprezentovat svého Boha a svého stvořitele. To znamená, že máte milovat, co On miluje. Máte nenávidět, co On nenávidí. To je, jakým způsobem máme odrážet Jeho charakter. A to platí pro ty z vás, kteří jste znovu zrození 3 minuty, nebo 3 dny, nebo 3 týdny. Ale také pro vás, kteří jste znovu zrozenými z Boží milosti 30 let.
Já jsem velice vděčným za to, že i na této konferenci jsme slyšeli o závažnosti hříchu už jenom toho dnešního rána. Ve vašich modlitbách. Hřích je velice závažným. A my vidíme závažnost hříchu v tom, co hřích vyprodukoval na začátku v knize Genesis. Není to tak? My bychom si řekli, no tak, jedna neposlušnost. Jedno neposlechnutí, že jednou jedli z nějakého ovoce, ze kterého jíst neměli. Ale Pán Bůh je tak svatým Bohem, že i jedna neposlušnost proti jeho nekonečné svatosti znamenala co? Bratr Alois Klepáček o tom včera mluvil. Znamenala odloučení, věčné odloučení, věčné prokletí celého vesmíru. Věčné odloučení od Boží tváře pro Adama a Evu a pro zbytek lidstva. To je jak závažným hřích je. Jak závažným hřích je? Hřích je tak závažným, že nestačilo veškeré stříbro a veškeré zlato pro to, aby vás z vašeho hříchu vykoupilo. Váš hřích a můj hřích byl tak závažný a tak zákeřný a tak vraždící a tak silný a tak mocný, že by nestačila krev tisíců a desetitisíců andělů pro to, aby přišla a vykoupili vás. Ale musel přijít sám Pán Ježíš Kristus, druhá věčně existující osoba Boží Trojice. Bůh musel ke svému božství přidat lidství, aby mohl žít dokonalý život na vašem místě, aby mohl zemřít zástupnou obětí na vašem místě, aby mohl prolít svou krev. Pán Ježíš, pravdivě Bůh a pravdivě člověk, musel přijít a vykoupit nás z našich hříchů. To je jak závažný hřích je, to je jak veliký hřích je, nikdo jiný nás vykoupit nemohl. A tak drazí v Kristu, Pán Bůh vás nezachránil z moci hříchu proto, abyste se vraceli ke starým hříchům, abyste se vraceli k nepravostem a nemorálnostem a dále hříchu otročili. Pán Ježíš neprolil svou svatou krev proto, abyste se dále opíjeli hříchem. Duch svatý vám nebyl dán proto, abyste ho zarmucovali a v boji s hříchem se spoléhali na svou vlastní sílu a na svou vlastní moc a na svou vlastní vytrvalost. Tak tou otázkou dnešního rána je, jak na to? Není to tak? Není to možná i otázka, která tíží vás? Vidíte ve svém životě hřích a čím blíže jste Bohu, tím více vidíte závažnost vašeho hříchu a možná se společně se mnou upřímně ptáte sami sebe, jak mám vítězit v pokušeních? Jak mám vítězit nad hříchem? Jaké příčiny? Jaké principy nám Pán Bůh dává v Božím slovu? A které pravdy nám ukazuje, jaké nástroje Božího slova si potřebujete a potřebujeme společně osvojit i toho dnešního rána, máme-li být úspěšnými v boji proti hříchu. A tak ta první věc, je tou první věcí, kterou mi vyfoukl bratr kazatel, a to je pohleďte na Krista, ale já mu to nezazlívám, já to beru jako Boží prozřetelnost. Některé věci potřebujeme slyšet více než jednou. A tak tím prvním bodem, tím prvním principem, jak vítězit nad hříchem, je pohleďte na vašeho drahého spasitele, Pána Ježíše Krista. A proč musíme začít u Pána Ježíše Krista? Protože Pán Ježíš je alfou i omegou, protože Pán Ježíš je původcem i dokonavatelem vaší víry. V Židům ve 12. kapitole v 1. a 2. verši my čteme: s vytrvalostí běžme závod, který je před vámi, upřeně hledíce k původci a dokonavateli víry, Pána Ježíše Krista. Nemáme hledět na sebe, nemáme se spoléhat na sebe, nemáme hledět na naše kazatele, nemáme hledět na naše starší, i když to je v pořádku, máme mít příklady zbožnosti a já jsem vděčný, že i v tomto sboru máte příklady zbožnosti, ale v první řadě máme hledět ke Kristu, upřeně hledět ke Kristu, který je kým, který je původcem a dokonavatelem vaší víry. To, že je původcem, znamená, že je autorem, že je stvořitelem, že je kapitánem, tím, který vám daroval, tím, který vám dal, tím, který způsobil vaši víru. On je ten, který vás zachránil, spasil sám ze sebe, sám ze své vůle a k našemu spasení jsme nepřidali nic. To jediné, co jste přispěli ke svému spasení, jsou vaše hříchy, kvůli kterým Pán Ježíš musel přijít, aby vás z nich zachránil. On je autorem, on je stvořitelem, on je kapitánem. A nejenom, že je autorem vaší víry a vašeho spasení, on je také původcem
vašeho posvěcování. Naše víra není jenom vírou, naše víra je neoddělitelně spojená také s naším růstem a s naším vítězstvím nad hříchem. A Pán Ježíš je také původcem našeho vítězství nad hříchem. Ale všimněte si, že autor listu Židům neříká pouze, že je původcem, říká také, že je dokonavatelem. On je ten, který vás dovede až do konce. Jak jedinečné, kdyby naše spasení záviselo na nás, tak by nebe bylo prázdné. Kdyby vás Pán Ježíš pouze vykoupil a potom by vám řekl, tak nyní svojí spravedlností to musíte nějakým způsobem doladit, dodělat sami a uvidíme, jestli se na konci vašeho života sejdeme v nebesích, nikdo z nás by v nebi nebyl. Nikdo z nás bychom nezvládli nějakým způsobem dělat ty věci, které on po nás požaduje. A proto jsme vděčnými Bohu za to, že Pán Ježíš je také dokonavatelem, tím, který vás dovede až do konce. Ten, který dokončí to, co započal, je to jeho spásné dílo od začátku až do konce. Od předurčení až k vašemu oslavení. On je ten, který vás svou mocí nese kupředu. Tak pokud chcete přemýšlet o tom, jak vítězit nad hříchem, potřebujete mít váš zrak upřen na Pána Ježíše Krista. On je ten, bez kterého byste nebyli ani spaseni, ani byste ve svém životě nevytrvali v posvěcování. Pán Ježíš je tím, díky komu a skrze koho můžete mít vítězství nad hříchem. On je ten, který přemohl hřích, on je ten, který přemohl satana, on je ten, který přemohl smrt a proto v první řadě musíme utíkat ke Kristu i toho dnešního rána. Nevím, jestli o tom někdy přemýšlíte, ale vaše spasení není pouze o tom, že Pán Ježíš vás vykoupil z vašich hříchů. Kdy vás Pán Ježíš vykoupil z vašich hříchů? Někoho možná, když mu bylo 8, někoho možná, když mu bylo 58, někoho, když mu bylo 88, ale my nesmíme o spasení přemýšlet pouze jako o pár vteřinách, kdy Pán Ježíš nás vykoupil. Spasení se týká celého našeho života. Od původu naší víry až k dokonání naší víry, které bude projeveno naším oslavením. Ježíšova moc ve vašem spasení není pouze o momentu záchrany, ale o celém zbytku vašeho křesťanského života tady na zemi. A tak já vás chci povzbudit, muži, bratři, především vás, ale i vás, sestry, vás, děti, upřeně hleďte na Krista. Pokud máte vítězit nad hříchem, upřeně hleďte na Krista. Buďte jako ten závodník, který stojí na začátku 60 nebo 100 nebo maratonu nebo jakéhokoliv jiného závodu. Kam musíte hledět, chcete-li vyhrát? Musíte hledět kupředu, musíte hledět k cílové pásce. Není to tak? Musíte mít jasný cíl. A když vám dochází síla, musíte hledět k tomu cíli. Co se stane, když začnete hledět nalevo nebo napravo? Co se stane, když začnete hledět na to, jestli vás někdo dohání, nebo jestli je někdo za vámi, nebo co se děje v tribunách, jestli vám tleská vaše manželka nebo vaše děti? Zakopnete a padnete. Vy musíte hledět k cílové čáře, musíte hledět na tu cílovou pásku, musíte dnešního dne a pozbytek vašich života hledět ke konci na Pána Ježíše Krista. Ne na sebe, ne na své schopnosti, ale na to, co vykonal Kristus. Hleďte na Krista. Upřeně hleďte na Krista v evangeliích, kde vidíte jeho dokonalý život, kde vidíte jeho nádherný charakter, kde vidíte jeho lásku, kde vidíte jeho milost, kde vidíte jeho dokonalý život a jeho zástupnou smrt za vaše hříchy, kde vidíte hrůzu Božího spravedlivého hněvu, který byl vylit na vašeho drahého spasitele Pána Ježíše Krista, proto aby ani jedna kapka Božího spravedlivého hněvu nemusela být vylita na vás. A pohleďte na lásku, kterou měl Boží syn. Pohleďte na lásku, kterou měl Bůh Otec. Pohleďte na lásku, kterou měl Bůh Duch Svatý. Pohleďte na Krista, na jeho vzkříšení a na jeho na nebe vzetí. Ať je vám jeho na nebe vzetí jistotou, že i vy jednoho dne nebudete pouze vzkříšení z mrtvých, ale budete také vzati, abyste byli spolu s ním tam, kde je on. Na místo, kde již není žádný hřích, na místo, kde již není žádné utrpení, na místo, kde budeme svatými, jako on je svatý, a po zbytek věčnosti ho oslavovat. Upřeně hleďte na Krista v knize Skutků, kde vidíte Kristovu moc v založení církve. Upřeně hleďte na Krista v epištolách, kde vidíte, co on jako svatý spasitel své církve očekává od vás, od hříšníků, které vykoupil, od hříšníků, v jejich životě zlomil pouta hříchu a nyní je posvěcuje
A hleďte na Pána Ježíše Krista v poslední knize Bible, v knize Zjevení, ve které vidíme jeho mocný návrat, ve které vidíme jeho mocné vítězství a ve které vidíme také jeho soud nad těmi, kteří se svévolně rozhodují setrvávat ve svých hříších. Muži, bratři, pokud chcete vítězit nad hříchem, potom musíte denně hledět ke Kristu a připomínat si pravdy, které Satan chce, abyste tak rychle zapomínali. Druhý list Korinským, 5. kapitola, 17. verš. Boží slovo říká, proto jeli kdo v Kristu, je nové stvoření. Staré věci pominuly, hle, je tu všechno nové. To, co to znamená, je, že lidé, kteří jsou znovu zrozenými, milovali hřích předtím, než je Pán Bůh znovu zrodil a nenáviděli Boha, ale nyní díky obnově mysli, novému srdci, které jim Pán Bůh transplantoval duchovně, nyní milují Boha a nenávidí hřích. To neznamená, že již nehřeší, ale znamená to, že jejich hřích je jim odporný. Znamená to, že když hřeší, je jim to líto. Znamená to, že když hřeší, činí pokání. Proč? Protože Pán Bůh jim dal zakusit na jedné straně ohavnost hříchu, ale na druhé straně, jak sladkým a dobrým a nádherným spasitelem on je. A že je zde něco lepšího než jejich hřích. Římanům 6. kapitola by mohl být korunní text na toto téma. Ve druhém verši my čteme tu jedinečnou pravdu, kterou potřebujete slyšet i dnešního rána. S Kristem jsme zemřeli hříchu. V 6. verši stejné kapitoly. A víme, že náš starý člověk byl spolu s ním ukřižován. Proč? Aby tělo hříchu bylo zbaveno sil a my už hříchu neotročili. Ve stejné kapitole 11. až 13. verš. Tak i vy se považujte za mrtvé hříchu, ale za živé Bohu v Kristu Ježíši, našem Pánu. Ať tedy hřích nevládne ve vašem smrtelném těle, tak abyste poslouchali jeho žádosti. Ani hříchu nepropůjčujte své údy za nástroje nepravosti, ale vydejte sami sebe Bohu, jako ti, kteří byli mrtví a ožili, a své údy vydejte Bohu za nástroje spravedlnosti. Vidíte ty nádherné pravdy, které se týkají i vás, pokud jste znovu zrozenými dnešního rána? Zemřeli jste hříchu. Tělo hříchu bylo zbaveno sil. Už nemusíte otročit hříchu. Máte se považovat za mrtvé hříchu. Hřích už ve vás nevládne. Ani hříchu proto nemáte propůjčovat své údy, ale na druhé straně máte vydat sami sebe Bohu a své údy máte místo toho vydat Bohu za nástroje spravedlnosti. Rozumíte tomu, co se děje ve vašem životě? Kristus přemohl hřích. Znovu zrození lidé již nejsou otroky hříchu. Pouta hříchu, kterými jste byli spoutáni a nemohli jste jinak než hřešit, jsou zlomena. A ta pravda dnešního rána, co nám říká list Římanům 6. kapitole je, máte možnost říci ne hříchu. Ne kvůli vám, ne kvůli vaší síle, ale kvůli tomu, co udělal Kristus ve vašem životě. A to je pravda, na kterou častokrát zapomínáme. A někdy v našich hříších si říkáme, my nemůžeme jinak. Já přece musím jít a musím sledovat to a ono. Já přece jsem nemohl jinak, než se na ní rozčilit. Já přece jsem nemohl jinak. Já přece jsem neměl východisko, ale pravda Božího slova je, máte možnost díky Kristu. Vy jste zemřeli hříchu a už mu nemusíte otročit. A tak muži, bratři, buďte pokornými. Připomínejte si denně, na kom jste závislými. Nejenom pro vaše spasení, ale také pro vaše posvěcení. Každodenní vítězství nad hříchem. A den, kdy přestanete hledět na Krista, bude dnem, kdy začnete směřovat hříchu. Není to tak? Jeden den bez Krista, jeden den bez Krista. Jeden týden bez Krista, jeden měsíc bez Krista. A váš život je vzhůru nohama. Nalézáte se v místech, kde byste se nikdy ocitnout nechtěli. Je to stejné jako v manželství. Vy, kteří jste v manželství. Co pomáhá vašemu manželství v tom, abyste neměli myšlenky na další ženy? Není to tak, že čím více hledíte na svoji ženu? Není to tak, že čím více přemýšlíte o nádheře vaší krásné manželky, kterou vám Pán Bůh dal? Ať už té fyzické, nebo té duševní.
Není to tak, že čím více trávíte času s vaší ženou a povídáte si a sdílíte se a rostete společně a trávíte čas společně, že tím horší a těžší je, abyste upadli do pokušení? A není pravdou na druhé straně, že čím méně času trávíte s vaší ženou a čím méně jí vyznáváte lásku a čím méně od ní slyšíte, tím více jste náchylnými k tomu, abyste byli pokoušeni? To je přesně, jak to funguje ve vašem vztahu s Pánem Ježíšem Kristem. Čím více k němu budete hledět, tím více budete nenávidět hřích. Čím méně budete k němu hledět, tím více budete náchylnými k pokušení. A tak muži, bratři, nikdy nezapomeňte na to, co Pán Ježíš řekl v Janovi v 15. kapitole 5. verši. Já jsem ta vinná réva, vy jste ratolesti, kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce. A dávejte dobrý pozor, Pán Ježíš říká, neboť beze mne nemůžete činit nic. To znamená, včetně vítězství nad hříchem. Není to tak? Pokud nemůžeme bez Pána Ježíše Krista činit nic v našem životě, potom bez Pána Ježíše Krista v našem životě nemůžeme vítězit nad hříchem. Já doufám, že si pamatujete i na to, když si Satan vyžádal tříbit Ježíšovi učedníky jako pšenici. Petr touto zkouškou neprošel kvůli tomu, že byl nejsilnějším z apoštolů. Není to tak? Pamatujete na to? Ale Petrova víra nezanikla díky Pánu Ježíši. To je svědectví Pána Ježíše. Lukáš 22:31 až 32. Šimone, Šimone, hle, Satan si vyžádal, aby vás vytříbil jako pšenici. Satan si vyžádal, abyste upadli. Satan si vyžádal, abyste to nedokázali. Satan si vyžádal, abyste zřešili. Satan si vyžádal cokoliv, co je s tím spojené. Ale všimněte si 32. verše. Pán Ježíš říká, já jsem však poprosil za tebe, aby nezanikla tvá víra. Proč Petrova víra nezanikla? Proč Petr mohl růst posvěcení? Proč Petr mohl později vítězit nad hříchem a činit pokání a vyznat Pánu Ježíši Kristu po tom, co ho třikrát zapřel, že ho miluje, že ho miluje, že ho miluje? Protože Pán Ježíš se za něj modlil. Protože Pán Ježíš prosil, aby jeho víra nezanikla. A modlitba Pána Ježíše Krista byla vyslyšena. Drazí přátelé, vy, kteří nejste znovu zrozeni dnešního rána, ta otázka pro vás je, a odpověď na ní je velice jasná, pokud nejste znovu zrozenými, jestli je Pán Ježíš původcem a dokonavatelem vaší víry. A pokud jste nečinili pokání ze svých hříchů, pokud vám Pán Bůh ze své milosti neukázal, že On je svatým Bohem, stvořitelem nebe a země, že On je zákonodárcem, že On je tím, který určuje, co je hřích a co je spravedlivé, pokud vám Pán Bůh neukázal na pozadí své svatosti, jak ohavným je váš hřích, že jste se provinili proti nekonečně svatému Bohu a tou odplatou nutně musí tady být nekonečné odloučení v ohnivém jezeře, které písmo nazývá peklem, kde dostanete spravedlivý trest za vaše hříchy. Pokud vám Pán Bůh nedal spásnou víru, abyste se nemohli spolehnout na Pána Ježíše Krista, nebo raději jste se nechtěli spolehnout na Pána Ježíše Krista pro vykoupení z vašich hříchů, potom nejste znovu zrozenými. A pokud nejste znovu zrozenými, potom ve vašem životě není možné, abyste vítězili nad hříchem. Pokud nejste znovu zrozenými a Bůh vám nedal nové srdce, ve kterém ho nyní milujete a nenávidíte svůj hřích, potom jste stále otroky hříchu, nemůžete jinak, než otročit hříchu a odplatou za váš hřích jednoho dne bude dobrý a spravedlivý Boží soud. Věčné odloučení od něj. A tak slyšte můj hlas, co vám prospěje i toho dnešního rána, když se budete zdráhat, když budete dál pokračovat v boji proti vašemu Bohu. Co vám prospěje, když dnešního rána se rozhodnete opět milovat svůj hřích více než Boha. Odplata za hřích je jasná. Soud Boží se blíží. Není možnost, abyste měli nějakého právníka, který vás z toho vyseká.
Dnes je den milosti, dnes je den pokání. Dnes vy, kteří slyšíte Boží hlas, musíte činit pokání ze svých hříchů, nejenom proto, abyste vítězili nad hříchem a byli jste lepšími morálními lidmi, než je váš soused, ale proto, abyste mohli žít k Boží slávě, odrážet jeho charakter a žít svaté a posvěcené životy. Jak vítězit nad hříchem? Za prvé pohleďte na Pána Ježíše Krista, který je původcem a dokonovatelem vaší hříchy, vaší víry, ale také za druhé choďte Duchem Svatým. Kdo je v Kristu, není pouze nové stvoření, ale je také obydlen, osídlen a zapečetěn Duchem Svatým. Tím Duchem Svatým, který byl u stvoření světa, jak čteme v knize Genesis, že Duch Boží se vznášel nad hlubinami. Ten Duch Svatý, který má moc stvořit tento vesmír, ten Duch Svatý, který zmocňoval Krista k jeho službě a Kristus dělal neskutečné zázraky a křísil lidi z mrtvých a uzdravoval a vyháněl démony. Ten mocný Duch Svatý, pokud jste znovu zrozenými, přebývá ve vás a koná mocné dílo posvěcení. A Boží slovo každému znovuzrozenému člověku přikazuje v Efeským 4. kapitole 30. verši, aby nezarmucoval Ducha Svatého Božího, jímž jste byli zapečetěni ke dni vykoupení. Slyšíte slovo Boží? Pokud patříte Kristu a máte Ducha Božího, Bůh vám přikazuje, nezarmucujte ho. Otázka, co znamená zarmucovat Ducha Svatého? Odpověď, žít v poslušnosti Božím nařízením. Žít pro Boží slávu, žít podle Božího plánu, žít podle Boží vůle. To je, co znamená nezarmucovat Ducha Svatého, který ve vás přibývá. A z kontextu 4. kapitoly listu Efeským my vidíme, že nezarmucovat znamená nevracet se ke starému způsobu života. Velice prostě řečeno, kdykoliv se jako znovu zrozený člověk vracíte ke svým hříchům a milujete hřích více, než milujete Boha, zarmucujete Ducha Svatého. My ho nemáme zarmucovat, my se nemáme vracet ke starému způsobu života. Místo toho máme oblékat nový způsob života. To je to, co Duchu Svatému dělá radost. List Efeským, 4. kapitola, 22. verš až 24. verš. Že totiž máte odložit toho starého člověka, který žije podle dřívějšího způsobu života a hyne v klamných žádostech. Obnovovat se duchem své mysli. A obléknout toho nového člověka, který byl stvořen podle Boha ve spravedlnosti a svatosti pravdy. A tak ten princip, který nám Bůh dává ve svém slovu je, že máte na jedné straně odložit hřích a na druhé straně máte co? Máte obléct si spravedlnost. A příklady následují v té 4. kapitole, že ve 25. verši Boží slovo říká, lhář ať už nelže, ale začne mluvit pravdu. Ve 28. verši vidíme zloděj, který má přestat krást, ale místo toho má začít vydělávat a pracovat a má dávat ostatním. Ve 29. verši vidíme člověka, který mluvil špatně a on má přestat mluvit špatně a má začít mluvit slova, která jsou dobrá k budování. A ten princip je velice jasný. Odložte starý způsob života, odložte starého člověka a oblečte nového člověka. Když budete se vracet ke starým hříchům, budete zarmucovat Ducha Svatého, když budete oblékat Kristovu spravedlnost, budete mu dělat radost, budete žít k Boží slávě. A tak, muži, bratři, tady je důležitý princip pro vítězný boj s hříchem. Chcete vítězit nad hříchem? K Boží slávě a pro vaše dobro? Chcete vítězit nad hříchem pro dobro vašich dětí, pro dobro vaší církve, pro dobro vaší manželky, pro dobro vaší rodiny? Tady je důležitý princip. Nestačí něco odložit. Nestačí si jenom říct, tohle to už nebudu dělat. Nestačí jenom říct, mažu nemravné obrázky ze svého počítače. Nestačí jenom říci, nebudu se hněvat. Nestačí jenom říci, přestanu být pyšným. Boží slovo, tak jak jsme právě viděli, vám ukazuje, že musíte také obléct si na druhé straně spravedlnost. Ta známá otázka je, kdy přestal lhář být lhářem. Co byste odpověděli? Jak byste věděli, že vaše dítě už není lhářem? Podle Božího slova, ne když přestal lhát, protože možná nemá pouze o čem lhát,
Ale když začal mluvit pravdu, není to tak? Kdy přestal být zloděj zlodějem? Když už nekrade? Ne. Možná akorát nemáte doma u vás zrovna co by ukrat. Ale když začal pracovat a za ty peníze, které vydělal, žehnal ostatním tím, že začal rozdávat. To je, jak poznáte, že došlo ke změně. A tak pokud přemýšlíte o nemravnostech, nestačí si říct si, musím o nich přestat přemýšlet, musíte nahradit nemravnosti svatostí a spravedlnosti a musíte začít přemýšlet o Kristu. Ženy, pokud čtete zamilované romány nebo cokoliv dalšího, potřebujete s tím přestat a místo toho začít číst pravdu Božího slova. A pokud sloužíte jenom sobě, potřebujete s tím přestat, ale také na druhé straně začít sloužit ostatním. Začít vylévat svůj život do služby ostatním a do služby církve. A všimněte si, že list Efeským 4. kapitola, jako mnoho dalších míst Nového zákona, vám dává jasně najevo, že je možné odložit starého člověka. Ne kvůli vám, ale kvůli Kristu. Kvůli tomu, že s Kristem jsme zemřeli. Kvůli tomu, že s Kristem je naše tělo hříchu ukřižováno. Že Pavel, nebo Duch svatý, který mluví skrze Pavla, nedává pouze nějakou hypotézu v jiném vesmíru, za mnoha řekami, za mnoha horami by možná někdy snad bylo možné odložit a obléci, ale protože žijete tady, tak je to jenom hezká pohádka. Ne, to jsou pravdy. Odložte a oblečte díky Duchu svatému, díky Kristu. A tak to, co Efeským 4. kapitola vyjadřuje záporně, jako nezarmucujte Ducha Božího, tak list Galackým 5. kapitola vyjadřuje pozitivně ve smyslu choďte Duchem svatým. Možná jste někdy četli tenhle ten text a říkali jste si, co znamená chodit v Duchu svatém. Jak to má vypadat? Chci chodit v Duchu svatém, ale co to znamená? Jak to prakticky vypadá? Galackým 5. kapitola 16. verš. Duchem choďte a žádost těla nedokonáte. A Pavel následně dává příklady toho, jak vypadají skutky těla, že? V 19. až 21. verši skutky těla jsou zřejmé. Cizoložstvo, smilstvo, nečistota, bezuznost, modloslužba, čarování, nepřátelství, svár, žárlivost, hněvy, soupeření, rozdělení, sekty, závisti, vraždy, opilství, hýření a podobné věci. To znamená žárosti těla, jak vypadá, když žijeme v žárostech těla. Tady máte krátký, hrubý nástřel. Ale potom apoštol Pavel pokračuje dál a ve 22. až 23. verši nám také ukazuje, co je ovoce ducha. Co znamená, když chodíme duchem? Ovoce ducha je však láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, mírnost a sebeovládání. A mimochodem si opět všimněte, ovocem ducha je sebeovládání. Nemusíte se rozčilovat. Nemusíte začít nadávat. Nemusíte se dívat na nemravnosti. Nemusíte se sebe uspokojovat. Protože ovocem ducha je sebeovládání. Díky Duchu svatému, díky moci Pána Ježíše Krista, k jeho slávě a pro naše dobro, my můžeme se sebe ovládat ve všech a mnoha dalších věcech. A opět Galackým 5. kapitola 24. až 25. verš, ti, kdo patří Kristu Ježíši, ukřižovali tělo s jeho vášněmi a žádostmi, jsme-li duchem živí, ducha také následujme. Jinými slovy, nezarmucujme ducha. Nežijte hříšně, nežijte tělesně, ale podřizujte se Bohu a dělejte to, co máte dělat. To je to, co znamená, choďte v Duchu svatém. Není to nějaká extatická zkušenost, není to, že padnete na zem a začnete se třást a lidé budou říkat, o, ten je požehnaný a posvěcený Duchem svatým. Chození v Duchu svatém jednoduše znamená žít v poslušnosti Božích nařízení, ne pro vaši záchranu, ne pro vaše znovuzrození, ale protože jste byli znovuzrozenými a bylo vám dáno nové srdce a vy nyní máte možnost z Boží milosti poslouchat jeho nařízení. To je to, co znamená velice jednoduše chodit a žít v Duchu svatém. Dělat každodenní rozhodnutí k Boží slávě se správným motivem.
Ne proto, abych byl lepším křesťanem než bratr Martin nebo bratr Ludvík, ale k Boží slávě. Každým rozhodnutím umrtvovat mé tělo, nedělat to, co dělat nemám, a místo toho následovat Ducha, žít v Duchu, poslouchat ho, dělat to, co podle písma dělat mám. Nejednou za život, ale pokračujícím se způsobem. A opět, co se stane, když Ducha nebudete následovat? Co se stane, když ve vašem životě se nebudete podřizovat Božím nařízením? Potom vaše hříšné tělo, ve kterém jste stále oblečeni, začne mít navrch. Není to tak? Nezažili jste to i vy v minulosti? Když neposlouchám Ducha Svatého, co se děje? Mé hříšné tělo začíná mít hlad. A já ho svým hříchem začnu krmit. A vy víte, jaké to je, že? Už se vám někdy podařilo nasytit vaše hříšné tělo? Už vám někdy vaše hříšné tělo řeklo, děkuji, pro dnešek mám dost hříchu, už jsem se najedl, můžeme si dát pauzu do příštího týdne? Ne, to, jak to funguje s vaší a mojí hříšnou přirozeností, je, čím více jí sytíme, tím větší má hlad, tím více chce. A to české přísloví, podejte prst a sežere vám celého, platí v první řadě u vás samotných a v tom hříšném těle, ve kterém jste, dejte ruku hříchu, dejte prst hříchu, dejte nehet hříchu a sežere vás celého. To je to nebezpečí i v křesťanském životě. Čím více budete krmit tělo hříchu, tím více bude hladovět. A čím více bude hladovět, tím více ho budeme chtít cítit. A už jsme chyceni ve spirále. A tak muži, bratři, boj s hříchem by se dal shrnout do jedné jediné otázky. Koho chcete oslavit svým rozhodnutím? Koho chcete oslavit svým rozhodnutím? A jsou pouze dvě možnosti. Buď budete chtít oslavit Hospodina, Pána Boha, který je v nebesích, a potom budete žít svatě, anebo budete chtít oslavit sebe a potom budete dělat jakékoliv rozhodnutí vás napadne. Buď to bude o Bohu a o poslušnosti Bohu, nebo to bude o vás a o uspokojení vašeho těla. A život křesťanského posvěcování je v určitém smyslu velice jednoduchý. Slyšíte mě? Na to, abyste mohli být posvěcováni ve vašem životě, nepotřebujete nyní strávit 4 roky na teologické škole a dostat PhD z teologie. Nepotřebujete nějakou 6. zkušenost s Duchem Svatým. Život křesťanského posvěcování je v určitém smyslu velmi jednoduchý. Bůh říká, co máte dělat. Pán Bůh vám dává Ducha Svatého a dílo spásy Pánu Ježíši Kristu k tomu, abyste byli schopnými to učinit. A vy máte jít a na základě Božího slova žít. A čím více se mu budete podřizovat, tím více budete proměňováni do jeho podoby. A tak ta otázka pro vás, kteří jste znovu zrození dnešního rána, je, jestli chodíte duchem, jestli se podřizujete, jak vás Duch Boží vede, jak víte, jak vás Duch Boží vede na základě zjevené Boží vůle, která je v písmu. A drazí přátelé, pokud nejste znovu zrození dnešního rána, potom opět ta jediná možnost, kterou máte, není chodit v duchu, není líbit se Bohu, není naplňovat Boží přikázání. A ta jediná možnost, pokud nejste vykoupenými z vašich hříchů, je otročit hříchu. A odplatou za hřích je smrt. Nenechte se zmást. Tak jak řekl Thomas Watson, to, že nejste navenek zlými, ještě neznamená, že jste uvnitř dobrými. To, že si myslíte, nehřeším tak jako můj soused, nesmilním, necizoložím, neopijím se, neberu drogy, nenadávám, neříkám sprostá slova. To, že nejste navenek zlými, před Pánem Bohem v žádném případě neznamená, že jste uvnitř dobrými a svatými. Kdo nemá Ducha Kristova, kdo nemá Ducha Svatého, není Kristův. A kdo není Kristův, nemůže být zachráněn. Je pouze jedna cesta do Božího království. Jsou pouze jedny dveře, jedna brána, která vede do Božího království. A to je Pán Ježíš Kristus. A tak opět ta otázka je, jak vítězit nad hříchem. Musíme hledět na Krista, musíme chodit Duchem Svatým. Za třetí,
musíme také bojovat na správném bojišti. A Pán Ježíš nám jasně ukazuje, že bitevním polem, na kterém se odehrává válka s hříchem, je primárně vaše srdce. Není to tak? Už jsme to slyšeli na této konferenci. Matouš 15. kapitola 19. verš, tady je svědectví věčně existujícího Syna Božího Pána Ježíše. Neboť ze srdce vycházejí špatné myšlenky, vraždy, cizoložství, smilstva, krádeže, lživá svědectví a urážky. Všechny tyto hříchy ve vašem životě nevycházejí z toho, že jste vyrůstali na špatné ulici, se špatnými sousedy, se špatnými rodiči. Všechny tyto věci se nedějí ve vašem životě kvůli tomu, že společnost kolem vás byla špatná a vy jste se narodili jako nepopsaný list papíru a za váš hřích může někdo jiný. Boží slovo říká, že vaše srdce je zkažené a proto z vašeho srdce vychází samé špatné věci. A když tedy přemýšlíme o tom, jak vítězit nad hříchem, potom si v první řadě potřebujeme uvědomit, že musíme také vést boj na správném bojišti. Když pomyslíme na Ukrajinu, když pomyslíme na to, jak je bombardován Kyjev, jak jsou bombardovány další města. Co byste si mysleli o vojákovi, který je někde v Americe, má tam vlajku Ukrajiny, je tam se samopalem, stojí před nákupním centrem, v jedné ruce Coca-Cola, v druhé ruce pořádný hamburger a říká, bojuju za Ukrajinu. Co byste mu řekli? Jsi na špatném bojišti. Jako kdyby vás tady bylo 100 000, tak je to úplně jedno, protože tady se neodehrává ten boj. Vrať se zpátky na Ukrajinu, běž zpátky do Kyjeva. To je, kde je ten boj, to je, kde je ta vřava, to je, kde vás potřebujeme. A to stejné je i o nás. Pokud máme vítězit nad hříchem, musíme bojovat na správném bojišti. Pán Ježíš řekl farizeům, kteří se sebe ospravedlňovali, já však vám pravím u Matouše 5:28, že každý, kdo hledí na ženu tak, že po ní zatouží, již s ní cizoložil ve svém srdci. A proto primárně my musíme bojovat v našem srdci. A část problému, proč se lidem a možná dnešního rána i vám nedaří vítězit nad hříchem, může být, protože bojujete na špatném bojišti. Protože se zaměřujete pouze na nějaké vnější věci. Protože jste si udělali dobré předsevzetí, už nebudu hrát 6 hodin denně počítačové hry a všechno odinstaluju, ale nikdy jste nešli k jádru problému, kterým je vaše srdce a proto za 3 týdny to máte nainstalováno znova. Snažíte se, myslíte to upřímně, ale po nějaké době jste zpátky tam, kde jste byli a je to možná ještě horší. Proč? Protože primární bitva je ve vašem srdci. Pokud se budete zaměřovat pouze na to venkovní, pokud se budete zaměřovat pouze na ovoce, tak příští rok vám vyroste nové ovoce. A to je, proč se musíte zaměřit na jádro problému, to je, proč se potřebujete zaměřit na kořen problému. A tak tou otázkou je, jaké zbraně vám Bůh dává k tomu, abyste bojovali na správném bojišti ve vašem srdci. Jak a čím máte bojovat? A muži, bratři, odpověď není překvapující. Dnešního rána tady neuslyšíte ve zbytku kázání nic ohromujícího. Nic, co byste již předtím neslyšeli. Nic překvapujícího. To jediné, co je překvapující, je, že to víte a mnohdy s tím nic neděláte. A tak tím prvním nástrojem, tou první zbraní, pokud chcete něco velice praktického z dnešního kázání si odnést, je modlitba. Proč je modlitba důležitá? Protože skrze ní vyjadřujeme naši závislost na Boží pomoci. Ano, zodpovědnost za boj a posvěcení je vaše, ale je to zodpovědnost, která je závislou na Pánu Bohu. My jsme zodpovědnými, my jsme vykazatelnými, ale bez Pána Boha, lidově řečeno, nedáme ani ránu. Bůh dává svou milost pokorným a pokorní lidé se modlí. Proč? Protože si uvědomují, že bez Pána Boha to nezvládnou. A tak ta moje otázka pro vás dnešního rána je, jestli se modlíte. Jestli se modlíte za to, aby vám Pán Bůh dal vítězství nad hříchem. Jestli utíkáte k tomu jedinému, který je zdrojem osvobození a zdrojem moci v boji nad hříchem. Jak závislými jste vy? Co o vás říkají vaše modlitby? Co o mně říkají mé modlitby? List Filipským 4. kapitola 6. verš nám říká, o nic nebuďte úzkostliví, ale ve všem oznamujte Bohu své žádosti v modlitbě
a prosbě s děkováním. Já doufám, že i vaší touhou jako znovu zrozených lidí je, abyste k Boží slávě a pro vaše dobro vítězili nad hříchem. A pokud ano, potom se musíte modlit. To je to, co Boží slovo říká. Ve všem oznamujte Bohu své žárosti. A tím ukážete svoji pokoru. Bože, já toužím tě následovat. Bože, já se ti toužím podřídit. Bože, já toužím dělat to, co dělat mám. Ale Bože, když přijde na mě samotného, já na to nemám. Já ještě žiju v hříšném světě. Já jsem ještě v hříšném těle. Já potřebuji tvoji pomoc, aby si mě proměnil. List Židům, 4. kapitola, 16. verš nás vybízí. Přistupujme tedy s důvěrou k trůnu milosti, abychom přijali milosrdenství a nalezli co? Nalezli milost ku pomoci v pravý čas. Chcete nalézat milost ku pomoci v pravý čas? Chcete nalézat vítězství nad hříchem ve vašem životě v pravý čas? Potom musíte přistupovat skrze modlitbu k Božímu trůnu milosti. A co naleznete? Naleznete milost, kterou tak moc potřebujeme. Ti, kteří se nemodlí, se nemohou divit, že nic nenalézají. Není to tak? Takže Pán Bůh říká, k tomu, abyste nalezli, se musíte modlit, a pokud se nemodlíte, potom se nedivte, že nevítězíte. Pokud máte bojovat na bojišti vašeho srdce, potom také musíte trávit čas v Božím slově. Je to Boží slovo, které je druhým nástrojem a druhou zbraní, kterou nám sám Bůh dává. Žalm 119, 9. až 11. verš. Muži, bratři, ta otázka je, jak si chlapec udrží svou cestu čistou. Odpověď tím, že bude zachovávat Boží slovo. Otázka, jak ale bude zachovávat Boží slovo, když ho nezná. Jak bude zachovávat Boží slovo, když v něm netráví čas. Jak bude zachovávat Boží slovo, když nenechá Boží slovo, aby ho usvědčovalo a aby ho napravovalo. A muži, bratři, nejenom jak si nějaký nejmenovaný chlapec z Žalmu 119 udrží svou stezku čistou, jak si ji udržíte vy. Jmenovitě, každý jeden z vás. 10. verš. Hledám tě celým svým srdcem, jak jedinečné vyznání. Nenech mě zbloudit od tvých příkazů, jak jedinečná, nádherná a upřímná prosba a modlitba. 11. verš. Tvou řeč uchovávám v srdci. Proč? Abych proti tobě nehřešil. Nejenom, že tvé slovo čtu, ale uchovávám ho jako poklad ve svém srdci. Přemítám o něm, rozjímám nad ním ve dne v noci. Protože je to tvé slovo, které proměňuje moji mysl. Je to tvé slovo, které je mečem Ducha Božího. Jak čteme v Efeským 6.17. Je to tvé slovo, které je lampou na mé cestě. Žalm 119.105. Tvé slovo je lampou pro mé nohy. Je světlem na mé stezce. Už jste někdy šli temnými jabloneckými lesy? Když vypli prout a měsíc nesvítil, neměli jste mobil a neměli jste baterku, jak dlouho to zvládnete, než si natlučete ústa? Že bez světla v temném lese se dlouho neobejdete. A stejně to funguje v tomto hříšném světě. Když nemáte světlo Božího slova, potom budete klopítat a budete padat a budete hřešit. A to je, proč potřebujete být v Božím slově, aby vám Boží slovo ukazovalo, co je špatné a co je dobré, co se Bohu líbí, co se Bohu nelíbí, a napravovalo vás a ukazovalo vám, po jaké cestě máte jít. A je to také Boží slovo, které je užitečné v těchto věcech, jak čteme v 2. listu Timoteově 3.16 až 17. Boží slovo je vdechnuté Bohem a je užitečné k učení, k usvědčování, k napravování, k výchově ve spravedlnosti, aby Boží člověk byl takový, jaký má být, důkladně vystrojený ke každému dobrému skutku. A tak je to Boží slovo, které proměňuje naši mysl, naše srdce. Když je naše mysl a srdce proměněno, potom je také proměněn náš život a proměněný život přináší vítězství nad hříchem. A tak muži, bratři, pokud chcete vítězit nad hříchem, bojujte na správném bitevním poli. Ale to v žádném případě neznamená, že nejsou i praktické kroky, které je potřeba činit. Neznamená to, že boj s hříchem je jenom o tom, že se modlíte a čtete písmo a dál máte na počítači věci, které tam mít nemáte. Boj s hříchem není pouze o tom, že se modlíte a čtete písmo, anebo
Nebo říkáte všem ostatním, aby se za vás modlili a prosili, aby vás Pán Bůh vykoupil z nějakého hříchu, a dál nic praktického v boji s hříchem ve vašem životě neděláte. Boj s hříchem je ve vašem srdci, boj s hříchem je duchovním, ale jsou zde i praktické věci, které vám Boží slovo říká, a to je, kde dnešního rána zakončíme, které máte dělat. A to je čtvrtý a finální bod dnešního kázání. Boj s hříchem musíte brát vážně. Jak brát boj s hříchem vážně? Za prvé, utíkejte od pokušení. Bratr Ludvík o tom mluvil včera dopoledne mezi muži bratřími. Utíkejte od pokušení. 2. list Timoteovův, 2. kapitola, 22. verš, Pavel, unášen Duchem Božím, říká Timoteovi, mladému kazatelovi, utíkej před mladickými žárostmi. A jeden bratr se mě ptal, co to znamená? Jak to máme brát? Dobrá otázka. Já jsem rád, že bratři, sestry přemýšlí o Božím slově, že je zde napsáno, utíkej před mladickými žárostmi. Jak si to máme vyložit? Doslovně. Vemte nohy na ramena a utíkejte před mladickými žárostmi. Jinými slovy, nebuďte pošetilými hlupáky. Neskoušejte, kde jsou hranice. Neskoušejte, kolik síly ještě máte, než do toho hříchu padnete, když jste pokoušeni. Neskoušejte, kam až můžete zajít a pořád ještě nezřešit. Neříkejte si, že to zvládnete. Nepřeceňujte své síly. Nebuďte pyšnými. Neflirtujte s hříchem a neomlouvejte si hřích. Ale utíkejte. Když jste pokoušeni, utíkejte. Nebuďte jako král David, na kterého, když přišlo pokušení v 2. Samuelově 11. verši, tak tam zůstal a civěl a koukal a přejímal a rozjímal a udělal další kroky, které vedly k dalším hříchům. Ale buďte jako Josef, který, když byl ve stejném pokušení, tak si tento text, kdyby v jeho době byl, vyložil doslovně a velice prakticky a vzal nohy na ramena. Nechal tam i košily a utekl. To je to, co znamená, utíkejte od pokušení. Velice praktické. Když vás kamarádi stahují a říkají, pojď s námi, nemusíš pít, dráž si tam kofolu, pojď s námi. Utíkejte, buďte za hlupáky, buďte za blázny pro Krista, ale ostavte Boha svou svatostí. Když vás svádí počítač, utíkejte ke kazateli, utíkejte ke starším, utíkejte za svými rodiči, utíkejte za kamarády a řeknete jim, pojďte se se mnou modlit, doma jsem pokoušen. Za druhé, když bereme boj s hříchem, Pán Ježíš říká, že se musíme zbavit věcí, které vás pokouší. Chcete praktickou radu na to, jak bojovat s pokušením? Tady je slova Pána Ježíše Krista. Matouš 18:8. Jestliže tě tvá ruka nebo tvá noha svádí k hříchu, utni ji a odhoď. Lépe je pro tebe, abys vešel do života zmrzačený nebo chromý, než abys měl obě ruce nebo obě nohy a byl uvržen do věčného ohně. A jestliže tě svádí tvé oko, vyjmi jej a odhoď. Lépe je pro tebe, abys vešel do života jednooký, než abys měl obě oči a byl uvržen do ohnivé gehenny. Já doufám, že vidíte tu radikálnost. Všimněte si, že Pán Ježíš neříká jenom uřízni a nech jí spadnout na zem. A Pán Ježíš neříká jenom vyjmi své oko a nech ho ležet u své nohy. Pán Ježíš říká a dodává v té radikálnosti s bojem hříchem uřízni, vyjmi, vem a zahoď. Proč? Ta ruka už nikomu nic neudělá. To oko, které leží na zemi a je odříznuté od mého mozku, už nikoho svádět nebude. A samozřejmě Pán Ježíš neříká, abyste se poškozovali. Pán Ježíš říká, jestli máte ve svém životě telefon, který vás pokouší, počítač, který vás pokouší, televizi, časopis, kamarády, odřízněte je. Když přijde na lidi, ne proto, abychom byli hulváty, ale rozumíme k tomu, že nás svádí, že nás mohou vést do pokušení a my jim chceme svědčit. Ale Pán Ježíš říká, nejenom vyjmi a nech ležet vedle sebe, jako kdyby mrtvá ruka se mohla znova vplížit po našem těle a znova nás svádět. Pán Ježíš říká, odhodi. To je, jak radikální musíš být v boji s hříchem. Jak jste na tom, muži bratři? Koketujete, flirtujete, omlouváte si? Říkáte si, jo, to už je dobrý, to už je odříznutý, to je napůl amputovaný, to už nikomu nic neudělá.
A nebo kvůli vaší lásce k Bohu jdete ještě o ten krok dál, jak říká Pán Ježíš Kristus a říká ještě radši zahodit. Aby mě nepokoušelo ani to, když se není tam dole podívám a nesvádělo mě to ke starému způsobu života. A to je oběť. Přijít do kamarády je těžké. Vy jste tam byli. Přijít do rodinu je těžké. Vy jste tam byli. Být za hlupáka ve škole, že jste jediný s tlačítkovým telefonem? Extrémně těžké. Ale je to nenahraditelné. Pokud je to nutné pro vaši svatost. Svatost je lepší než jakákoliv z těch věcí, kterou jsme právě vyjmenovali. Tak bychom mohli říci, ukažte mi, co jste naposledy utnuli v boji s hříchem. A já vám ukážu slovy Pána Ježíše Krista, jak vážně váš boj s hříchem berete. Muži, bratři, zbavte se věcí, které vás svádí. Pohleďte na Krista, choďte Duchem Svatým, bojujte za vaše srdce a ve vašem srdci modlitbou a Božím slovem, ale také zbavte se pokušení ve vašem životě. A třetí zbraní, kterou Bůh dává, je buďte zdravým členem zdravé církve. Křesťanský boj s hříchem, křesťanův boj o posvěcení nelze bojovat a nelze vyhrávat mimo společenství církve Pána Ježíše Krista. Boj s hříchem, vaše postupné posvěcování je Bohem naplánováno skrze církev. Proč? Protože je to v církvi, kde železo ostří železo. Je to v církvi, kde sdílíme své životy a své zápasy. Je to v církvi, kde jsme pozbuzováni a napomínáni bratřími, kteří nás milují, a sestrami, které nás milují. Je to v církvi, kde společně neseme břemena jedni druhých. Je to v církvi, kde se modlíme jeden za druhého. Je to v církvi, kde si pomáháme a jsme vykazatelní jeden druhému. Je to v církvi, kde je nám slouženo slovem Božím, které proměňuje naši mysl a kde jsme učedníkováni. Je to v církvi, kde sloužíme druhým, místo toho, abychom sobecky sloužili jenom sobě. Je to v místním společenství, ve kterém jsme připravováni pro každý dobrý skutek. Není to tak? Není to to, co říká Efeským 4. kapitola 11. až 13. verše. Bůh dal pastýře a Bůh dal učitele, aby připravili svaté dílo služby k vybudování těla Kristova, dokud nedospějeme všichni k jednotě víry a plného poznání Syna Božího, ale také v dospělého muže v míru postavy Kristovy plnosti. Je to v církvi, kde dorůstáme do plnosti Krista. Je to v církvi, kde jsme proměňováni vzájemně a společně do podoby Pána Ježíše Krista. Máme stejné smýšlení, máme stejný směr, ale máme stejně posvěcené životy. Tak muži, bratři, sestry nebo děti, pokud berete zápas s hříchem vážně, nemůžete ho bojovat sami. Pán Bůh nikdy neřekl, že křesťané mají být mimo sbor, že nemají být součástí Božího sboru a že mají bojovat někde jako Rambo, pamatujete si na Ramba? Někde sám proti celému Vietnamu, proti celému Vietkongu a všechny postřílel, všechno zvládnul. To není, jak to funguje v křesťanském životě. My jsme ovečky, my máme být ve stádě, my máme být v ovčinci, kterým je členství v církvi svaté, v místním sboru, pod vedením našich pastýřů a sdílet naše životy dohromady. Tou dobrou zprávou je, pokud zde dnešního rána sedíte a zápasíte s hříchem, toto čteme v 1. Janově 1. kapitole 9. verši, jestliže své hříchy vyznáváme. On je věrný a spravedlivý, aby nám hříchy odpustil a očistil nás od každé nepravosti. Pokud zde sedíte ve svých hříších dnešního rána, ať už jako znovuzrození nebo neznovuzrození, je zde Bůh, který miluje, když odpouští. On poslal svého syna, Pána Ježíše Krista, proto aby nás vykoupil z našich hříchů. A vy nemusíte odejít z tohoto místa se svým hříchem, tak jak jste přišli. Vy můžete na tom místě, kde sedíte, volat ke svatému Bohu, prosit ho o odpuštění. A jestliže své hříchy vyznáváte, on je věrný a spravedlivý a on vaše hříchy odpouští a očistí vás od každé nepravosti.
Izajáš 1. kapitola 18. verš, jen pojďte, říká Hospodin, a probereme to, pravý Hospodin. Jsou-li vaše hříchy jako šarlat, zbělají jako sníh, jsou-li rudé jako purpur, budou jako vlna. Není žádný hřích, který by Pán Ježíš nemohl odpustit. Není žádný hřích, za který nezaplatil. Není žádný hřích, který by byl mocnější než náš Bůh. Pán Ježíš Kristus je mocným spasitelem a vykupuje z jakéhokoliv hříchu. Je jedno, kde jste byli, je jedno, v jakém blátě se dnešního rána nacházíte. Kristus je mocnější než i nejmocnější hřích a má na to, aby vykoupil všechny ty, kteří k němu volají o pomoc. Ale přichází také varování Božího slova. Pán Ježíš řekl lidem, kteří byli shromáženi kolem něj na jiném místě v Novém zákoně, jestliže neuvěříte, že já jsem, zemřete ve svých hříších. Pán Ježíš řekl lidem, že pokud neuvěří, že on je Bohem, pokud oni neuvěří, že on je Bohem, který stvořil tento svět, že on je Bohem, který dává zákon tomuto světu, že on je Bohem, který bude spravedlivě soudit každého jednoho hříšníka, pokud neuvěří, že on je jedinou cestou do věčného království a k tomu, aby hříšný člověk mohl být usmířen se svatým Bohem, protože on na sebe vzal naše hříchy a na něj byl vylit Boží hněv, potom tito lidé zemřou ve svých hříších. Ty důsledky hříchu jsou hrozivé. Nejenom fyzická smrt, ale ještě děsivější duchovní smrt. Věčnost v pekle. Tou jedinou nadějí, jak nám říká nový zákon, nejsou vaše skutky, není vaše náboženství, nejsou peníze, které byste mohli dát do církve, není to, že jste pokřtěnými nebo členy Jablonského nebo Kuřimského sboru. Jedinou nadějí je Pán Ježíš Kristus, jeho dokonalý život, jeho zástupná oběť, jeho vzkříšení a jeho na nebe vzetí. Jak k němu dnešního rána potřebujete volat a prosit o odpuštění. A Boží slovo vám přikazuje, abyste činili pokání, abyste se odvrátili od svých hříchů. Abyste ho rozpoznali jako Pána a Spasitele. On je vaší jedinou nadějí. Čiňte pokání. Neodejděte odsud zatvrzelými, možná pokud jste přišli zatvrzelými. Buďte pokornými. Pokořte se před Bohem, protože Bůh dává pokorným milost. Pokud jste znovu zrozenými, nemusíte dál pokračovat ve vašich hříších. Pán Bůh vám dává všechno, co potřebujete v boji s hříchem. Ať vám požehná v tom, že společně budeme dorůstat v posvěcení do podoby našeho Pána a Spasitele, Pána Ježíše Krista. Bože, my ti děkujeme za tvé slovo. Bože, já si uvědomuji, že mohu tvé slovo přinést pouze k uším lidí, kteří jsou zde shromážděni. Ale jsi to ty, který je může vzít a přinést ho až do jejich srdcí a proměnit jejich srdce. Ty jsi ten jediný, kdo může dát zrůst evangeliu. My jsme pouze nádoby a nástroje a služebníci, kteří zasívají a zalévají, ale ty jsi ten, který dává vzrůst. A proto nyní voláme k tobě, Bože. Dej vzrůst v našich životech tvému slovu. Proměň nás tak, jak každý jeden potřebujeme. Bože, usvěď hříšníky z jejich hříchů, ukaž jim na svou svatost, na jejich hříšnost, ale také na svou lásku a na svou milost, kterou máme v Pánu Ježíši Kristu. Bože, děkujeme za to, že ty doutnající knot neuhasíš a nalomený rákos nedohlomíš, ale že ty přicházíš a pomáháš a uzdravuješ a léčíš a jsi trpělivým Bohem. A my ti děkujeme za tvoji milost, které můžeme svědčit i dnešního rána tím, že slyšíme evangelium Pána Ježíše Krista, tím, že jsme ještě živými a jsme ještě na této zemi. Bože, dej nám milost v tom, abychom mohli z tvé síly a z tvé milosti napravit, co je potřeba v našich životech napravit i toho dnešního dne, dokud tvá milost ještě trvá. Pro tvoji slávu, pro naši dobro se za to modlíme ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen.